Vy to na stůl. Mm-hmm. To je na stůl. No, no, no. A proč daj si kartu? Okay. Já to ne za to. Zaštěnila. Krabička se ještě použije, to je dobrý. A vám se to říká. Já už taky nikdo zvládá. No, tak hovor. Tak musí nahlas, že nikdo neví, co tam je napsané. Milá Eriko, doufáme, že tam... Můžu na češtiny rovnou. Doufáme, že se tobě a Michalovi bude tento dárek velice líbit a že ho budete často využívat. Já nic. Tak jo, tak můžeš jít na to. Vy všichni víte, jo? No, já nevím. Ne, my to nevíme. Aha. Aha. A já teď budu muset trošit, jo? Krásné. Odpěkne. V podstatě bych řekla, že učeští zámky. Já to pro Michala toto. Toto bylo pro, to bylo pro teba a toto je pro Michala. Mhm. Ty to prošel, že jo? Je to krásný. To je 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 krásný. Ano. Tak na Vánoce ty vlouky. Tak to bude nadšený.